Krásný den, milí diváci. S velkou radostí vítám opět ve studiu našeho oblíbeného Jana Raka, profesora doktora jaderné fyziky. Ahoj, buď u nás vítán. Dobrý den, těší mě, jsem moc rád, že jsi mě zase pozvala. Nejenom na vyžádání diváku, ale i mě se po tobě stýskalo. A po tvých nesmírně zajímavých názorech a objevech. Děkuji. V lidské mozku a psychice a všem. Prostě. V podstatě jsme jeden takový zajímavý fyzikální zákon, my lidé, že? No, to je otázka. Já se musím přiznat, že poslední dobou mě fascinují objevy v oblasti umělé inteligence. A domnívám se právě, že ta umělá inteligence jako technologie je jeden ze způsobů, který nás ta technologie dokáže dovést k hlubšímu chápání toho, co je to vědomí. Jo. Víceméně ta moje profese, jako ta fyzika, mě přivedla jako k fundamentální otázce, podle mého názoru, jakým způsobem vlastně vědomí tvoří nebo jakým způsobem spolu vytváří realitu. Jo. A kvantoví fyzikové a vědci prostě posledních 100 let jako se vlastně dospěli k tomu, že ten pojem vědomí je nejenom jakoby fundamentální, ale i zároveň nesmírně obtížný, jako obtížně uchopitelný pojem. Jo. Já se domnívám, že jsme tady o tom posledně snad už i mluvili, jakože když se člověk zamyslí vlastně, co je ta realita, ten vjem kolem nás, jo, tak jsou to vlastně všechno zkušenosti nebo zážitky vědomí. Jo. A jakýkoliv vlastně senzorický vjem typu, že něco vidím, cítím, slyším a podobně, tak jsou to vlastně zážitky vědomí a tam se možná dostaneme k jedné věci, o které jsme debatovali před tímto rozhovorem ještě, že vlastně myšlení, ještě vlastně ten jeden rozměr, ještě tam je navíc jakýsi to abstraktní myšlení, kde si člověk jakoby dokáže představovat nebo vytvářet nějaké abstraktní konstrukty. A to vlastně není jakoby přímej zážitek jako smyslovej, ale ten abstraktní pojem se dá vlastně taky vnímat jako šestý smysl nebo pátý smysl, podle toho, kolik kdo smyslů počítá. A vlastně ty abstraktní myšlenky a vize, jo, tak se dají vlastně se na ně dá dívat jakoby na další smysl tím, že vlastně ten mozek a to naše tělo nějakým způsobem slouží spíš jako biotechnologie, která umožňuje myšlenky přijímat z nějakého jakoby pole, který existuje jakoby mimo to naše vědomí, jo. A tudíž pak vlastně to celé dává jako smysl, že i ten abstraktní pojem té myšlenky a tak je taky jakoby smyslový zážitek toho vědomí. Jo. Teďka, jestli můžu dokončit jenom tuto debatu, je samozřejmě obrovský zajímavá otázka, jestliže dneska existují už prostě technologie založené na umělé inteligenci, které jejíž výkonnost je mnohem prostě větší, než si kdo z nás dokáže představit. Porážejí nás v těch nejsložitějších hrách, jako je Go, že jo. Dokážou psát reportáže, skládat hudbu a nevím co všechno. Jako v mnoha směrech ta umělá inteligence jako přečí jako jednotlivé schopnosti jako jednotlivců, jako člověka. A to znamená, že když se dneska řekne, že něco, ale ta technologie ještě nedokáže něco, tak prostě si myslím, že za pár let to rozhodně dokáže. Ale otázka je, jestli ta jakoby mechanická inteligence založená na tom strojovém principu, jestli nějakým způsobem dokáže nabít stejné úrovně vědomí nebo stejného vědomí jako ostatní bytosti žijící a hlavně teda lidé. Jo. A když mám teďka jednoho přítele, já nevím, jestli ho tady můžu zmínit, Honza Tyl, který je světový expert prostě na otázky umělé inteligence, tak máme spoustu zajímavých diskuzí na téma, že vlastně jak rozlišit, jo, jestli někdo z nás dokáže nějakým způsobem rozlišit nebo usoudit na to, jestli ten stroj vlastně disponuje tou samou schopností, vědomou schopností jako člověk. A když
jsme jako probírali všechny ty, jako, jakým způsobem vnímá třeba jako ty kvály a reality, barvy a zvuky a tak, tak tam vlastně se vždycky dá dospět k tomu, že ten počítač má ty samé jako možnosti a schopnosti, jo, že taky jako rozezná barvy od sebe, předměty a podobně. Ale nedávno mě napadlo, že možná ten ultimitní test jako toho vědomí se možná může dotýkat toho, že člověk nebo jakákoliv bytost vlastně může mít jakoby zážitky, které zážitky vědomé, které jdou za hranici té, jako toho myšlení, té inteligence, například ty zážitky blízké smrti. Jo. Že je známo, že prostě v okamžiku nějaké jakoby krizové situace, tak člověk vlastně, jako vlastně v okamžiku, kdy třeba mozek přestane vyvíjet jakékoliv aktivity, to znamená, že všechno jakoby ustane, tak přesto lidé mývají jako vědomé zážitky, že jo, mimo tělo a podobně. A teďka, jak to souvisí s tou umělou inteligencí? Jestliže v okamžiku, kdy by ta umělá inteligence, která běží, řekněme, na jednom počítači, dokázala vlastně to vědomí uchovat v okamžiku, kdy se ten počítač vypne, nebo mezi jednotlivými kroky toho procesoru, jo. Tak to vlastně si myslím, že je zajímavá jakoby myšlenka v tom smyslu, že pak by vlastně ten stroj disponoval podobnou jako kvalitou toho vědomí jako lidské bytosti, jo. A to si myslím, ale v současné době rozhodně, jako asi, když se ta umělá inteligence vypne a pak zase zapne ten stroj, jako kdyby se to dalo zrealizovat tak, že by se ten jakoby ta interakce toho programu, té umělé inteligence dala prostě přerušit vypnutím počítače a pak zase zpátky v tom samém stavu jakoby zapnout, jo. Tak by vlastně ten program samozřejmě si toho nemohl být vědom, že byl vypnut třeba 2 hodiny. V podstatě by to mělo zůstat uložené v té paměti. To. Jasně, ale otázka je, že kdyby se tak nestalo a ta umělá inteligence by pokračovala dál ve svém životě, tak to může být nesmírně nebezpečný. No, kdyby nebyla nezávislá na zdroji. Jasně, to si myslím, že... Jestli to vůbec je možné, jestli to už existuje tady na světě. No jasně, ty technologie podle mě jsou víceméně, a nejsem expert jako na umělou inteligenci, ale domnívám se, že jsou všechny jakoby mechanistické, že to je vlastně... Závislý na zdroji. No je to mechanický stroj závislý přímo na tom hardwareu, že a nějakým způsobem to vlastně mechanicky a víceméně deterministicky transformuje nějaké pole jedniček a nul na nějaký třeba redukovaný pole jedniček a nul. Jo? Takže to je to, co se vlastně říká, my když se díváme na nějaký předmět, jo? Tak my jako máme pocit, že jako tam venku někde, že v objektivní realitě existuje předmět, třeba tento hrnek, který já jakoby pozoruju tak, že paprsky světla se odrážejí, dopadají na sítnice mého oka, tam se vytvoří nějaké a zprostředkuje se někde v mozku vjem, jo, kde někde se třeba jako se domnívají někteří lidé, že v tom mozku, v té neurální síti se jakoby ty jednotlivé body jakoby i vysvítějí ten objekt, jakoby, jo. Mm-hmm. Jenže to si myslím, že je neudržitelná představa, protože i ty jako nejmodernější výzkumy mozku vlastně ukazují, že v tom mozku někde se vlastně všechno prezentuje jakoby, nebo reflektuje v formě jakýchsi vibrací. Jsou to jenom vibrace těch elektrochemických signálů a nic jakoby viditelného nebo ten konkrétní zážitek vlastně vzniká až v nějaké poslední fázi, kdy v tom mozku kdosi, cosi, nějaké to vědomí sleduje ty vibrace v mozku, které právě jakoby zprostředkovávají jenom cosi. A pak to vědomí vlastně získá jakoby ten holografický zážitek té skutečnosti. Jo. Ale ten holografický zážitek je vlastně neskutečný a není nikde tam venku, ale je jako někde v mozku. Jo. A to, jakým tento, jako ten hologram vlastně vzniká, ten mentální zážitek té reality, to, že
když se podívám kolem sebe, vidím různé barvy, tvary a cítím pachy a podobně, tak to jsou ten finální krok, kde se vlastně bere to, že ten v tom zážitku toho vědomí, já to vnímám takto jako bílej hrnek nebo zelený stůl nebo cokoliv, tak to je vlastně nerozřešená záhada na to a myslím si, že ještě dlouho bude trvat, než se jakoby vědcům podaří se v tomto jakoby směru nějak posunout. Na druhou stranu existují jakoby, bych řekl, jakoby filozofie staré 10 000 let a prostě mystické jakoby školy a podobně, které jako na to mají názor, který možná jako dnešní věda neakceptuje, ale možná ho časem bude objevovat a možná se tyto dva směry budou zbližovat. A mně připadá ještě víc fascinující, no, že přesto, že máme každý různě funkční mozek, tak vidíme ten předmět stejně, ale ve finále pak najednou věci zjistí, nebo zjistí lidi, že ho vidíme i tak odlišně. Hmm. Psal jeden náš divák, přesně pan Václav, který vlastně poslal jeden test, který je určitý fraktální pole a středobod je bílo-černý. Přestože ten středobod je bílo-černý, většina lidí tam vidí jiné barvy v tom středobodu. Hmm. Žlutou, oranžovou, fialovou. Takže otázka je, všichni vnímáme, že to je určitý fraktální pole, jak je možné, že přestože vidíme stejný objekt, jsme schopni se na něčem shodnout, ale jsou výjimky, které potvrzují to pravidlo, že jsou lidi schopni vidět různé barvy. My jsme ten test si tady dali ve studiu a říkám, teď je to černobílý, jak to, že tam vidíš fialovou? A kolegyně říká, ten střed je žlutý. A říkám, kde tam vidíš žlutou? Tam žádná není. A říká, ale já tam nevidím černobíl. A teď se říká, to je fascinující, že asi ten autor, ten opravdu zvolil černobílou, který to tam namaloval. A říkám, jak to, že tam vidíš fialovou? Kde jsi vzala? A ona říká, já si nemůžu pomoct. Tak to je fascinující, že teda máme software v tom mozku, nebo mozek dokáže odhadnout stejný tvar a přesto dokáže říct jeden, pro mě to je bílý, a ten říká, pro mě to je slonová kost, barva slonové kosti, pro mě to je béžový. A já tam vidím jako více světla a se... Jak je to možný? Já jsem, to mě taky jsi mi připomněl, ještě jeden příklad na internetu koluje ta fotografie šatu, který koupil jakýsi snoubenec své snoubence a ta se s tím pochlubila někde na Facebooku. A napsala tam potom něco, podívejte, jaké krásné žluto-zlaté šaty, nebo co mi koupil ten můj partner. A strhla se vlastně velká jako debata, protože půlka, už teď nevím přesně kolik, ale jistý procento těch lidí v tom vidělo modré šaty a druhá prostě žluto-zelené. Jo. Takže hele, já se domnívám, a teďka můj osobní soukromý názor, abych někoho tady nepopudil, já se domnívám, že každý vnímá, si vytváří nebo každý prožívá realitu, která je jakoby nespochybnitelně jenom a pouze subjektivní. Jo? A teďka, to by se dalo jakoby akceptovat velice lehce, že jo? V okamžiku, kdybych byl já jedinej pozorovatel. Že jo? Prostě, jestliže sedím někde na samotnej, na nějakém ostrově, není tam nikdo jiný a já se na něco dívám, tak nemůžu si být vlastně ani jistý, jestli prožívám nějakou jakoby halucinaci, nebo jestli je to skutečnost, že jo? To, co pozoruju, jakoby skutečnost. A kde se jako bere, vlastně v tom okamžiku, to jsem si říkal už před mnoha lety, že vlastně model vědomí, model reality by byl obrovský jednoduchý, kdyby byl pouze jeden jediný pozorovatel. Že? No ale co nás teďka, ta komplikace nastává za prvý v tom okamžiku, kdy se jako spolu interagují různí pozorovatele. A teďka, když my třeba teďka tady my dva sedíme v tom studiu, a jak se shodneme na to, že to, co je ten hrnek halucinace, co já tady vidím, nebo je skutečný, že? Tak jak mi se, co nám vlastně pomůže utvrdit se v tom, že ten hrnek zrovna tenhle je teda skutečně halucinace, ne teda, že je skutečný, že? Je to,
že my spolu nějakým způsobem můžeme komunikovat, jo? A ta komunikace vlastně tvoří tu realitu, protože to, jestli je to halucinace nebo skutečnost, záleží na tom, jestli mi to někdo další potvrdí. Rozumíš? Nám to, hele, teďka to připadá jakoby trochu nelogický, protože o existenci toho hrnku z nás nikdo nemá pochybnost, protože to celý život vlastně žijem a vlastně začalo to tím, že nějaké informace se nám předaly prostě už geneticky do toho tělíčka, toho dítěte a vlastně ta interakce se společností, s rodičem, s učiteli a tak nás prostě zavedla do jistý, jakoby do jistého úhlu pozorování, kde už prostě o 99% jako pozorování vůbec nepochybujeme. Hrnek, stůl, strom, člověk a tak dále. Jenže pro to nový vědomí se nejdřív musí jako trochu naprogramovat. Jo? Přesně tak. No, a teď, ale už jsme tak naprogramují, že o tom vlastně nepochybujeme. Ten hrnek je skutečný. No jo, jenže občas každý z nás zažije nějakou třeba halucinaci, nebo se mu zdá, že něco vidí, tak ještě v tom malém zbytku, kde jakoby se dalo ještě trochu pochybovat, tak o tom, jestli vidím halucinaci, nebo vnímám halucinaci, nebo skutečnou věc, tak se můžu přesvědčit nejlépe tak, jo, že komunikuju s jiným pozorem a zeptám se ho, vidíš to samý, co já? A pomocí jazyka vlastně proto i ty mystikové, tak si všichni uvědomují, že ten protokol komunikační, ten jazyk je obrovsky důležitý vlastně i pro to, jakým způsobem se formuje náš obraz reality. No. Takže, no ale teďka to, že ty potvrdíš, že máš, tak ty můžeš mít stejnou halucinaci, že jo? Jako když to je se, taky no, no. A nebo máme podobnou, a nebo je všechno halucinace, jo? Ale tím, že vlastně se my pozorovatele nějak, z nějakého důvodu, ke kterému se můžeme dostat na té halucinaci jako shodnem, tak nás to utvrzuje v tom, že to je reálné. Jo? Ale to vlastně nás nikam moc jako neposunulo v tom, co je reálné a co ne. Že jo? Bylo by zajímavé ho někoho přivíz z pralesa z nějaké buše, který nemá nic společného s hrnkem, no. A nikdy hrnek nepoužíval, jak on by to vnímal? No a to jsou známí, prostě jsou třeba ty indiáni kogi, že jo, to je ten, tak ty vlastně ty své jako kandidáty na šamanství tak drží v nějakých jako omezuje ve vnímání, ve fyzickém vnímání jako okolní reality do nějakého věku 10-15 let a ti lidé potom skutečně tu realitu skutečně vnímají jinak, že jo? A nebo prostě lidi, co nějakým se někde ztratili v pralese, takový jako ten Mowgli a to, tak se vlastně ukazuje, že po pár letech nebo po nějaký době vlastně ty lidi už nejsou schopní adaptovat se zpátky do společnosti, protože vlastně ten konstrukt té reality pro ně už je prostě nějakým, my řekneme, zdeformovaný, ale oni vidějí prostě jinak, že jo. A to ale neznamená, že ta jejich je zdeformovaná, naše je ta správná. Ta naše je prostě daná jenom tou většinou. Jo? To já prostě si nemůžu pomoct. Ten hrnek, jo? Tak jak já ho vidím, ho nevidí nikdo jiný už na světě. Jo? Tu moji realita, moje realita je ve všech aspektech jako podobná těm vnímáním těch ostatních, čemuž já věřím proto, že jsem si to ověřil komunikací. Jo? Jo? Ale kdybych neměl tu možnost komunikovat, jako například tento děcko, co se ztratí někde v džungli a vychovávají ho vlci, jo? Tak to nemá možnost si to ověřit tím komunikačním kanálem, který používáme my lidé. Že jo? Použije nějaký jiný komunikační kanál, který ho prostě zafixuje trochu v jiný realitě. Jo? Rozumíš, tím jsme rozumím, se dostali. No, takže to, že my vnímáme jakoby realitu stejnou, tak to neznamená, že ty žiješ ve stejné realitě jako já. My žijeme v podobné realitě. Jo? A ta podobná realita, ta podobnost vychází podle mého názoru z toho, že vychází vlastně z unitárního nějakého jednotného zdroje, kterým je vědomí. Jo?
a které to vědomí vlastně tvoří, jak říkal František Drtikol, jo, že to já jsem, ten ultimitní, ten prvotní zážitek vědomí, který ti vlastně ukazuje, jako vlastně to je to vědomí samo, to já jsem, to uvědomění si, že já jsem, jo, je to vlastně to vědomí a to čistý vědomí, jako ta prázdnota, která to jakoby tvoří jenom ve formě potenciálu, to je to já a to jsem, je to bytí a to bytí znamená, že já něco vnímám jakoby v pohybu, jo, to bytí je vlastně to myšlení, to tvoří tu realitu, to znamená, ta existence sama je já jsem, jo. Ale to má dvě jakoby komponenty, to já ve smyslu toho čistého vědomí, toho čistého pozorovatele, který to jakoby nějakým způsobem tvoří, nějakým jakoby záměrem, který je naprosto neutrální, jo. A tvoří to formou bytí, to jsem, jo, a to bytí je vlastně ten konstrukt myšlenkový, který vychází i z nějakých jakoby naučených, nebo rozumíš, všechno to vlastně vychází tak trochu z matematiky, to je ten platonský svět, jo. No. A ta matematika to je konstrukt, jo, racionálně logického myšlení, na kterým jsme se nejenom že shodli, ale shodli jsme se i na těch pravidlech, který sami o sobě taky nemůžou být jakoby absolutně dokonalí, ale jsou to ty pravidla, které prostě my jako lidé všichni akceptují. Všichni matematici a venkoncem všichni lidé se shodnou, co je pravdivý výrok a co není. A v případě je třeba sedmička, prvo číslo, je to pravda nebo je to lež, nebo není, je to nepravda. Jo? Tak jako v rámci těch pravidel vlastně se shodneme, takže ta matematika vlastně jistým způsobem tvoří i ten vjem toho vědomí, mm-hmm. i to, jakým způsobem vnímáme realitu. Jestli ještě můžu k tomu dodat. Jo? Já to chápu jako společnou řeč pro naši realitu. Přesně tak. A proto ji vnímáme společně, jako vnímáme ji podobně. Jo? Protože vychází z jakýchsi konstruktů, které se vytvořily kdysi, kdesi, nějakým způsobem a v rámci těch konstruktů my vlastně tu realitu pak vnímáme jako v rámci toho konstruktu podobně, jo, ale ne stejně, podobně, jo. A teďka, myslím, že to byl Schrödinger, jeden z těch, ne, Wigner, myslím, Evžen Wigner, jo, napsal někdy v 50. letech minulého století článek ve smyslu toho, že je vlastně obrovská záhada, že ta realita kolem nás je matematická. Jo? Jeho obrovsky fascinovalo to, že vlastně kamkoliv se podíváme, jak všechny interakce, atomy, prostě galaxie a nevím, cokoliv, vlastně kamkoliv se podíváš, tak vlastně je nějakým způsobem možný modelovat matematicky a všechno se teda jakoby matematicky vypočítat. Pohyb planet kolem slunce, jo. Pohyb rakety, když se vypustí satelit, cokoliv prostě komunikace tady přes telefony, jako má matematickou podstatu. Teďka on tam vlastně dává příklad toho a vlastně co naznačuje je to, že jakýkoliv nový jakoby objev matematice, víš co, já vždycky říkám, matematiku, jako ty matematické zákonitosti my vlastně ne tak úplně jakoby vytváříme, ty spíš jakoby skutečně objevujeme, jo. Ale v mezích toho systému, který jsme my jakoby vytvořili, jo. Kdežto jevy venku tam, jako, jakoby v té objektivní realitě, tak ty spíš jakoby vytváříme. Ne, že objevujeme, ale vytváříme. A tady to ten Wigner právě tam debatuje ve smyslu, že třeba klasická fyzika, jestli můžu chvilku mluvit jako trochu technicky, jo, tak ta vychází vlastně jakoby z matematiky, která byla jako známá stovky let, jo, přirozený čísla, racionální, iracionální, co já vím. Jo. Vlastně Newton objevil před, já nevím kolika, 380 lety ten diferenciální počet a vlastně ten diferenciální počet umožnil nám jakoby
chápat pohyby těles v realitě, když se vystřelí dělová koule a podobně, a vlastně předpovídat budoucnost taky. Jo? Když se vědělo, jaký je stav nějakého objektu, auto jede rychlostí 70 km za hodinu, tak se ví, že když pojede tou samou rychlostí, že za 2 hodiny bude tam a tam. Jo? Takže to byla vlastně matematika, ten diferenciál, který obrovsky jako posunul možnosti lidského myšlení, že jo? Protože se najednou vlastně z alchymie stala jakoby věda, jo? Že se dala předvídat budoucnost a podobně. No a teďka někdy v 15. století, myslím, nějaký italští kupci, jo? Se pokoušeli vypočítat nějaké prostě rovnice, které by jim umožňovaly spočítat, kolik se platí daní, to už si nepamatuju. Nějakou takovouhle rovnici a došli ke kubické rovnici, kterou když začali řešit, tak jim v půlce toho řešení vycházelo, že to řešení obsahuje taky odmocninu z minus 3. Jo? A když se na to podívá, tak se to je přeci nesmysl. Odmocnina nikdy nemůže být existovat ze záporného čísla, jo? Že jakýkoliv, když vezmeš minus 2 krát minus 2, je to vždycky plus 4, nemůže to být minus 4. Jo? No a jenže pak se ukázalo, že ta rovnice, i přesto, že v nějakém stádiu toho řešení, jo, je ta odmocnina ze záporného čísla tam se vyskytuje, tak se ale ukázalo, že ta rovnice ale řešení má. Jo? A tenkrát vlastně vzniklo podezření, že jako magický odmocniny ze záporných čísel jsou možná reální jako ostatní čísla. A to je vlastně doba, kdy vznikly komplexní imaginární čísla. Slyšela jsi o tom možná někdy? No, možná ne, ale poslouchej. Tak nám to popiš, jak vypadá komplexní imaginární číslo. No, hele, normální čísla, jednička, dvojka nebo 3,14, že a tak. Kdežto komplexní čísla jsou ty čísla, které mají dvě komponenty, jednu reálnou a jednu tu imaginární, což je jakoby násobkem odmocniny z minus 1. Takže jsou to trošku komplikovanější čísla. Nejsou to jako jedno číslo, ale jsou to dvojice čísel. A ty u toho můžeme skončit, prostě je to. Ale proč to říkám? Protože objevy kvantové fyziky se ukázaly vlastně, že veškerá ta kvantová fyzika vychází z toho, že se místo normálních vzorců, newtonovských vzorců třeba pro energii tělesa, jo, tak která se počítá v oblasti jakoby těch reálných čísel, takže když se ty reální čísla nahradí komplexníma čísla, tak se dostanou trochu jiný rovnice, Schrödingerova rovnice, které popisují jevy v kvantové fyzice. Rozumíš, to znamená, že my jsme objevili imaginární čísla a tím jsme vlastně dali vznik možnost vzniku kvantové fyzice. Nebo další příklad, Einstein, jo, ten jeho geniální vlet prostě v době, kdy on přemýšlel o teorii relativity, tak jako třeba ty transformační vzorce byly známý, ale v té době taky už existovala matematika neeuklidovské geometrie, to znamená, euklidovská je taková ta normální, co se učí děti ve škole, že jo, tomu se říká jakoby rovnej prostor, že máš trojúhelník, tam součet čtverců nad oběma odvěsnami se rovná čtverci nad přeponou Pythagora, víš, tyhle ty věci. Dvě rovnoběžky se protnou pouze v nekonečno a tak dále. A Lobačevský a podobní matematici si uvědomili, že se tato geometrie dá modifikovat, takže se jakoby dá počítat, že ten prostor jakoby je křivej, jo, zakřivej, zdeformovaný. A i přesto se dá tato geometrie vlastně zachovat jako smysluplná, jo? Víš, že prostě pak už pro vnitřní úhly trojúhelníka neplatí, že součet je 180 stupňů, je to jiný číslo, ale pořád je to jako právoplatná geometrie, jo? No a Einstein si toto uvědomil, použil vlastně tyhle ty matematické úvahy na obecnou teorii relativity a ukázalo se, že vesmír najednou je zakřivený. Chápeš to, jo? Nejdřív matematici objevili neeuklidovskou geometrii a pak Einstein vlastně objevil, že vesmír je zakřivený. Z toho, co tím chci jenom říct ve smyslu toho Wignerova článku, je to, že ten způsob, jakým my vnímáme realitu, může být opravdu doslova do písmene dán tím, na čem vlastně, jako na těch základech, které jsou matematické, které pak jakoby formují
To, jakým, jakým způsobem my tu realitu vnímáme. Jo. Čili to po evoluci našeho vědomí. No, a teďka, když se dostaneme zpátky k těm šatům nebo k tomu fraktálnímu bodu, jo, tak to ukazuje to, že prostě ten jednotný prvek, jako nějaké to hřiště, to hrací pole, jo, tak to, jako my ho prožíváme, tu hru toho života v tom hracím poli, který jsme si jakoby vytyčili kdysi nějak s tím vývojem matematiky a podobně, takže to vnímáme jakoby podobně, jo, ale přesto, my si podobně vytváříme jakoby ten vjem té reality, ty zážitky toho vědomí, ale nejsou identický a nejsou skuteční. Teď by mě zajímalo, když teda je naprogramovaná umělá inteligence, která se zaměří na hrnek, dejme tomu nějaký robot, ten robot dokáže ten hrnek popsat. To znamená, že mu tam programátoři nakodovali a teď asi v nulkách a v jedničkách, má hrnek vnímat. A já teďka říkám, že ten jako pro mě... Že ale tenhle... my to máme na úrovni vibrací, my to ne. Nemáme na úrovni nuly. Ale jedničky nuly to jsou vibrace, to je ekvivalentní. Energie, vibrace, jedničky nuly, to je hele... Ale víte, víš no, co hele, si víš myslím? No hele, zelená barva, jo. Já to všude říkám, jako ty vidíš zelenou barvu a co ano. To je? Že prostě je to světlo, vibrace, že má nějakou frekvenci a ta frekvence, já nevím, 470 nanometrů vlnová dílka. A ta vibrace je číslo, že jo, 470. A to číslo můžeš rozložit do binárního na jedničky. Ano, tak hele, jestli jsou to jedničky. To je fakt. No. Ale víš, kam myslím, ta umělá inteligence má jasno, že to je, má to na programu, že to je bílej hrnek s takovýhle uchem. No. A jelikož tam nemá dalších jiných záznamech různé emoce a různé zkušenosti, tak má jasno, že toto je opravdu jenom bílý hrnek. A kdybychom mu ukázali ten obrázek toho fraktálního pole, kde ten středobod je bílo-černý, tak on by to takhle okomentoval, přestože to někdo vidí jako fialový, žlutý, protože, a já jsem nad tím přemýšlela, jak je to možné, že to vidí v jiných barvách, a uvědomila jsem si, že určitě jsou ve hře určité emoce, buď ten moment, který ten člověk prožívá, anebo na základě nějakých zkušeností, který tam má někde podvědomí podsunutý. Čili u té umělé inteligence by to bylo vždycky jasný a stejný. A u člověka možná i různý. Hele, v různých stavech. Jasně, já se domnívám. Víš, co myslím? Já ti přesně rozumím, no, ale já se domnívám, jo, že to je právě to, co jsem zmiňoval na začátku, že když se dneska řekne, že umělá inteligence třeba nerozumí tolik emocím, jo, tak je to prostě jenom temporárně jako tvrzení, který možná dneska ještě je pravda, ale zítra už rozhodně pravda nebude. Jo. Dneska ty systémy jako studujou internet, sociální sítě a tak, takže všechny ty naše emocionální jako zkušenosti spojené s jistýma událostmi, jakoby, tak ta umělá inteligence tohleto všechno v sobě už má. Jo. Takže si myslím, já vždycky říkám, cokoliv můžeme vyslovit, jo, cokoliv můžeme jako abstraktně vytvořit, nebo to jsou všechno jakoby části toho já jsem, jo, tak to všechno patří do té druhé části toho jsem, jo. Jakmile, hele, ty když řekneš emoce, myšlenka, reakce, matematika, cokoliv, jo, cokoliv já vyslovím, tak jsou vlastně aspekty toho myšlení, jo, toho procesu a ty, to je to jsem, jo. Ta část toho já jsem. A tam si myslím, že ta umělá inteligence nemá žádný mezi. Jo? Prostě jestli s tím pracuje, já tam vidím i rozdíl, jako v tom smyslu, že... To může být velmi nebezpečný. No jistě, že to je obrovský, nebo jako... Já si myslím, že je to mnohem jako svým způsobem potenciál kladný i záporný. Tohle objevuje ještě větší třeba než objev jaderné energie. Jako, nevím, že to rozhodně, jo. A taky to vidíme kolem sebe, jo. Dneska, k tomu se možná taky můžeme dostat, dneska už nelze rozeznat vlastně novinový články, jestli je píše skutečný člověk nebo umělá inteligence, která je naprogramovaná, aby nějakým způsobem manipulovala pozorností těch čtenářů. Rozumíš? To je samozřejmě obrovská
jako atomová zbraň, no, jako svým způsobem. No, jako ne, ale nebavme se o negativu. A jestli se dá naprogramovat no. svědomí umělý inteligence? Jasně, všechno, hele, svědomí. I svědomí, jo? Všechno, cokoliv vyslovíš. Taková autokorektura v něčem. Ano, cokoliv vyslovíš, a to si myslím, že je právě ta pozitivní jako strana věci, že vlastně ta inteligence bude vždycky reflektovat minimálně jako v tom počátku vždycky ten, jako si to dá přece jakoby strom, jo, kde na začátku prostě se sdělí nebo se skopíruje to vědomí lidský, těch programátorů, jo, a pak se jenom vlastně ta inteligence vlastně svým způsobem umožní obrovský jakoby urychlit evoluci myšlení, jestli mi rozumíš, protože ten dneska například třeba matematici jako se zabývají řešením NPM problém, co je spousta jako zajímavých otázek, kdežto ta umělá inteligence možná jako nás tomhle posune, že ta těžká práce toho derivování a já nevím, odvozování prostě souvislostí, tak pro ní to bude hračka v tom smyslu, že místo toho, aby to řešil jeden matematik třeba 30 let, tak ty stejné výpočty vlastně ten stroj udělá za pár milisekund, rozumíš? Takže svým způsobem to vlastně jako přeskakuje. My obrovským způsobem akcelerujeme myšlenkovou jakoby evoluci v tom myšlení samotným. Jo? Otázka ovšem je, že na druhou stranu, jestli to, co říká vlastně ta spirituální stránka reality, je, že prostě ta skutečná existence je to, co je za myšlením, že jo, to, co je, rozumíš, to nemyšlení, že ta skutečná, jako to spojení s tím zdrojem je mezi myšlenkami, že jo, nebo proto se medituje, že jo, uklidnit to myšlení, nějakým způsobem ho jakoby upozadit, aby se člověk dostal jako do kontaktu s tím, víš, ta spirituální, jako ten spirituální pohled, ten jako zase říká, že jakoby to ten překotný jakoby rozvoj v tom směru toho racionálního myšlení, jestli jako vede tam, jestli nás tam skutečně táhne jakoby lidská přirozenost. To je jiná otázka, že jo. Ale takže vlastně no, ta umělá no. inteligence zdaleka překonala svého stvořitele. Určitě. Určitě, no. Své stvořitele. No. No, ale ještě jsem jenom, abych to myslím, dopověděl, jo, že, no, v tom, no, že všechny ty emoce nebo svědomí, jo, všechny tyhle ty otázky jako etický, morální a to lze prostě tu inteligenci skutečně naučit. Já se domnívám, že už to možná dávno tak je, jo, protože ta inteligence se naučí to, co jí jako ty programátoři předloží, jo? Jako ty učící, jako jak se tomu říká, ten machine learning, jo? Že se jim předloží nějaký prostě data. A souvislosti mezi těma ano. datama. Ta se to naučí vlastně a tam v těch datech může být prostě tahle situace vyvolává tuto emoci, to je prostě Facebook a tohle je toho plný, takže ty inteligenci stačí, když jako prostuduje pár záznamů z Facebooku. A vlastně stejně jako to děcko, tak tu inteligenci vlastně naučíš ty, jako ty základy, ty emocionální prostě vazby a reakce těch lidí a podobně. A pak ta inteligence během zlomku vteřin vlastně obrovským způsobem dokáže rozvinout do dimenzí, kam bychom se my lidi bez umělé inteligence třeba dostali, já nevím, až do 300 let, nebo víš, takhle jako to urychlí vlastně tu myšlenkovou evoluci tím, že se v tom jednom okamžiku vlastně současně umožní zahlídnout jakoby všechny ty varianty toho vývoje. Jo? Takže, zase no. myslím na Matrix a toho no. stvořitele, který vlastně tam měl tolik obrazovek. No přesně. No, tolik no, umělých to, inteligencí. No teď jasně, hele, to je prostě. Které možná překonali už jeho a vymklo se mu to spod kontroly. No, tam podle mě z mého pohledu jako filozofická otázka jo, je to, jestli prostě ta umělá inteligence reprezentuje skutečně veškerou lidskou přirozenost, jo. Jestli vlastně ten Matrix, jo, ten
Matrix, tak jak ho vlastně dneska, tak jak se tvoří, jo. Jestli je to, jestli to reprezentuje skutečně všechny aspekty jako toho bytí, jo. A já se domnívám, a samozřejmě nemůžu si být, jako je to otázka do diskuze, já se domnívám, že to bytí je vlastně ten ultimátní jakoby zážitek toho vědomí, je to já jsem, jo. To, že si uvědomuji, že existuju, jo. Tak ten, ta inteligence a ten matrix a všechno tohle reprezentuje ta druhá část, ale je tam ještě ta první, to já, to je to čistý bytí, to absolutno, jo, ten zdroj toho všeho, jo, který jako je jakoby neutrální pozorovatel svý. A tam si myslím právě, že to ty umělý, nebo že vlastně to je ten aspekt, který nás od toho stroje bude vždycky odlišovat. To rozhodně, a to je jediná naše šance, jak ano, přežít. No, nebo taky tak, ano. Ale já jsem si teď vzpomněla, že vlastně v tom Matrixu, jak Neo v tom prvním díle vůbec se dostal na druhý svět, tak Morpheus s tím kolegou druhým, jak se jmenuje ten druhý Morpheus a... Neo, myslíš Neo? Mm-hmm. Jo, ten nevím už. No. Morpheus a ještě ten druhý. No, tak no. On mu řekl, co se bude dít dál s planetou. No. A dokonce si tam bylo prostě číslo, hodně vysoký věk naší planety, kdy nás ovládne umělá inteligence. A to číslo tam je dokonce napsané. A já jsem si říkala v ten moment, no pokud si nedáme pozor, tak to hrozí. Protože já nevím, jestli všem těm vědcům dochází, že když ta umělá inteligence překoná svého stvořitele, svého tvůrce, když ho překoná, tak co se může dít dál, že bude v tom pokračovat? Hele, umělá inteligence může poměrně logicky dojít k závěru, že jedinou hrozbou pro její existenci jsou žijící bytosti mimo tu umělou inteligenci, který by potenciálně mohli vypnout. Že to se taky hodně diskutuje. Jestli to ještě vůbec bude možné je vypnout? No, dokavať tady budou prostě bytosti schopný vytáhnout ten kabel ze zásuvky, no tak právě proto, jako se spousta lidí domnívá, že umělá inteligence jako taková v budoucnosti skutečně hrozbou pro život na planetě být může. Druhá jen si otázka představte, je, když pojedou po solární pohon, jak je vypneme, když pojedou na solární pohon, jedině zavřít to sklepa. No, hele, jasně. Rozumíš mi, že rozumím, to je taky přesně, velmi nebezpečný takhle uvažovat, že je kdykoliv vypneme. Jasně, hele, může, samozřejmě, ale jako může existovat jakási, jak my tomu říkáme, ta kritická hmota, jako v těch, takže rozumím. Může být nějaký kritický stádium, z kterého už není návratu, ale možná už jsme dávno za ním, ale druhá otázka možná je, jasně, ale druhá otázka je, jo, jestli to celé, jako není, víš, tohle to všechno by takhle mohlo znít hrozivě v okamžiku, kdybych prostě přistoupil, nebo když jako zůstávám pořád minimálně jednou nohou v té dualitě typu objekt-subjekt. Jo? Mm-hmm. Jestliže prostě jsem přesvědčený o tom, že tenhle ten svět jako takovej je jakoby reálný, objektivní a deterministický, a to tak mě možná jakoby ten vývoj může nahánět strach. Jo? Na druhou stranu se domnívám, a to je, myslím, tak jako má hlubokou souvislost i s tím, co se vlastně dneska děje tady u nás všude venku, jako lidi v rouškách mám na mysli, jo, tak nás to vlastně jakoby svým způsobem taky jakoby tlačí k jistému, jako řekl bych, jako nabízí nám to možnost jistého prozření, jo. Mm-hmm. A ne, že jakoby nás to nutilo, to možná se ani nedá říct nutilo, ale otvírá se prostě možnost jako mnohem, já bych řekl, intenzivnější, jo, ukázat prostě nebo zrcadlit nám všem, co vlastně, jakým způsobem tu realitu jakoby vytváříme, jo, co tady vlastně prožíváme, jo. A ta možnost stejně tak jako v té oblasti té umělé inteligence nebo tady v tom jako v té pandemické jakoby situaci, tak si myslím, že to má jako spoustu jako jednotících jakoby prvků, jo? Že to vychází jakoby z podobné podstaty, jo? A ta podstata je prostě o tom, jestli podle mýho názoru, jo?
jestli ta realita tam jakoby venku je do takový míry jako skutečná a na mým vědomí nezávislá, že já jsem ta oběť, která prostě s tím nemůže nic dělat, prostě věci vymyslejí umělou inteligenci, venku tady za každým rohem číhají zlí koronavirusy a podobně, jo, tak to je prostě jeden možný úhel pohledu, že jako mě to činí obětí té objektivní reality, která existuje nezávisle na mě jako na subjektu, jestli mi rozumíš. Jo, to je prostě jeden úhel pohledu, v kterým, já bych řekl, že z tohohle pohledu si vlastně my, co si myslíme, že jsme obětí ty objektivní reality, tak vlastně vytváříme i tuhle, řekněme, ne úplně světlou budoucnost, jo? Protože to nemůžeme ovlivnit, je tak. Vědci něco vymyslej, koronavirus mutuje, jo? Čili z tvého pohledu no, ten virus pohled. Existuje, jen je to náš úhel postoje, jestli teda se pasujeme do roli oběti a máme šanci, že ho teda dostaneme, anebo do roli jenom pozorovatele, no. A nebo přímo do roli odmítače, no. Že si řekneme se mnou, ale prosím ne. No. Já budu žít hezky svůj život dál. No. Já tím chci říct to, než začneme. Mluvíš o stavu vědomí? Rozumím. Jak přesně ty to přijmeš vědomě? Přesně to. Hele, než se pustíme do této debaty, jak bych chtěl říct, že je třeba zdůraznit prostě, že já si absolutně jako respektuju každýho, kdo prožívá nějakou situaci dneska, mm-hmm. Že to vůbec není jako nějaká to, co bychom dnes teď jako mohli začít diskutovat, že to není nějaký jako zlehčování a to, že mm-hmm. jako plně respektuju každýho, kdo prožívá prostě a je samozřejmě těch lidí obrovské množství a jako naprosto chápu, že spousta lidí se naprosto logicky a přirozeně chápe ohroženo na životě. To je, a to samozřejmě je asi ta nejtěžší výzva, jako co v životě každý z nás má. Jo? To ohrožení té samotné existence. Takže s plným respektem. Nicméně je ta doba, si právě myslím, že ta intenzivní jakoby ta reflexe toho, co je, se právě podle mého názoru týká toho si uvědomit, jestli jsme teda jako ta oběť, jo, a že nějakým způsobem tam venku je něco, co mě dá tu možnost prostě tuhle krizi například přežít tím, že se vyvine vakcína a zachrání mě, nebo víš, něco v tomhletom smyslu. Stejně tak, jako i třeba s tou umělou inteligencí, že vědci se jako domluví a dostatečně dobře ochránějí prostě ty technologie tak, aby nebyly zneužity proti vlastním lidem, jakoby, tak to je jako možnost, ale druhá možnost je si uvědomit, tak trochu já říkám, je to můj názor, nikomu samozřejmě nechci vnucovat, si uvědomit, že možná nás to chce naučit to, že my nejsme oběti jako toho, co se tam venku děje, že jsme možná my ty největší tvůrci toho a právě tím, kam zaměřujeme pozornost, jestli zaměřujeme pozornost na ten strach, který nás buzuje, tahle technologie nebo tahle situace, jo, tak jestli tím nevytváříme jedno z nekonečně mnoha paralelních realit, jo, který, jak víme, i z fyziky vlastně, že vlastně každý to rozhodne a to vůbec není jakoby z tohohle pohledu, že existuje prostě jedna planeta, jedno lidstvo a že my prostě prožíváme neustále jako jeden jediný příběh všichni dohromady a vezem se jako, to je ta role oběti. Jo. Druhá je prostě to, že si uvědomit, že nějakým způsobem mám svobodnou volbu nebo svobodnou vůli pravděpodobně v tom, jakým způsobem a kam zaměřuji svou pozornost a tím vlastně vytvářím jakýsi paralelní reality, ve kterých prostě se umělá inteligence bude využívat prostě ku prospěchu života na naší planetě. Stejně tak jako metody jakoby v tom zdravotním ohledu, jako se budou vyvíjet jakoby metody, které budou lidem skutečně pomáhat jako se nějakým způsobem udržovat ve zdraví kondici a tak dál, a tak dál, a tak dál. Tě rozumím. Ještě já bych za sebe jenom tak řekla, že
Stále mi tam jako visí takový vykřičník, buďme bdělí. A když budeme bdělí a budeme jakoby ostražitý, tak určitě to bude vždycky náš prospěch. Ale víš, co by mě zajímalo, jak ty se díváš na to, že zrovna v České republice je koronavirus tak silné míře. Proč zrovna my jsme tady totálně zamoření? Jak to vidíš ty z tvého pohledu? Jasně, no. Já jsem strávil mnoho let cestováním po světě, jako ta fyzika nás zavedla prostě do Ameriky, do Německa, do Finska a podobně. I v Rusku jsme strávili pár let. A vždycky se ke mně jakoby dostával, všude jsem měl jakoby pocit, že ač třeba Americe se nám ohromně líbilo, Amerika je nádherná země, ale vždycky jsem měl pocit, že si nedokážu představit, že bych tam jako zůstal do konce života, protože jako přeci jenom jako ta mentalita těch lidí a tak všude je to prostě samozřejmě jiný, že jo. A tak nás to nějak jako přitahovalo domů zpátky a z té druhé strany jako se vždycky hodně v těch jakoby spirituálních kruzích mluví o tom, nebo mluvilo, že Čechy jsou jakýmsi duchovním centrem, jo, že přes Čechy a Slovensko, nebo přes Československo my jsme byli jako tak víceméně v centru té Evropy, takže všechny ty armády, Švédové, Němci a Poláci a to, tak vždycky se převalili přes naše území, znásilnili všechny ženský, že a to, takže ty geny jsou hodně promíchaný a tak. Takže my máme, a navíc teda jsme národ Jana Husa, že jo, který nějakým způsobem ovlivnil i to naše, řekl bych, jako to religiozní myšlení svým způsobem, že jo. Takže že z toho těm lidem jako vždycky vyplývalo, že my jsme nějak jako by potenciální centrum té duchovní obrody, jako by, jo. No a teďka, to jsem si tak jako vždycky, jako zaregistroval jsem tyhle úvahy, byly mi vždycky jakoby sympatický, nicméně jsem si tak vždycky říkal, jsou to jasně nějaký, jako se to říká takhle, no, tak to tak. Každý národ má své takové. Jasně, no, jakoby nějaký jakoby představy o tom, jak jsou výjimeční a tak. Nicméně právě to, že jsme za pár vlastně měsíců po vypuknutí té, jako té události s tím covidem se dostali na čelní místo na celém světě. Vlastně pokud jako, hele, jestli to tak je nebo není, to je druhá otázka, ale víceméně je to tak prezentováno a to si myslím, že možná teď konečně jakoby umožňuje jakousi konkrétní realizaci těchto myšlenkových jakoby pochodů, protože nemyslím si, že tak nutně musí jako dopadnout, ale vlastně to nám dává jako zajímavou šanci jakoby tomu světu skutečně ukázat, jakým způsobem na takovouhle extrémní situaci reagovat. Jo. A teďka, to znamená, že máme teď tu příležitost, jestliže tady skutečně tady u nás ta pandemie jakoby řádí nejvíc na světě, tak možná je to i příležitost, jak jakoby ukázat, jak se s tím vlastně lidé dokáží vyrovnat. Říkám, je to příležitost, to neznamená, že to tak bude, jo? Je to podle mě příležitost, takže dneska začínám vidět tu konkrétní realizaci tohodle, jako téhle víry, že v něčem jako ten český národ jako po té duchovní nebo spirituální stránce nějakou výjimečnou pozici ve světě zastává, tak si myslím, že tato situace tu možnost toto dokázat otvírá, jako tuhle pragmaticky dokázat tuto možnost, jestli mě rozumí. Jakože zvládáme tu totální promořenost? No, že já znám, většina lidí okolo mě už si prošla covidem, někdo měl velmi těžký průběh, někdo lehčí, ale já to vidím tak, jo, že je prostě ta situace, jo, celosvětově vlastně rozhodně jako spousta, samozřejmě obrovsky negativně postihla obrovské množství lidí, kterých jako samozřejmě si zaslouží náš jako úctu prostě a pomoc a podobně. Jo. Nicméně ten
systém, jako vlastně ta situace boří ten starý systém. A spousta lidí to samozřejmě odnese, to je třeba prostě vidět, jako to není, jak, aby to nebylo arrogantně, že samozřejmě ty lidi, co přijdou na mizinu teďka, jako to jsou těžký osudy, že? Ale prostě ten systém se nějakým způsobem boří a transformuje. Jo? A teďka to, že u nás se boří jako extrémně, jako bych řekl ještě jako důkladnějc, možná než někde jinde, tak dává ta možnost, co já vidím, jo, je v tom, jaký ten nový jakoby systém, co z toho teda vzejde, jo. To je ta možnost, jako procházíme totální katarzí. Katarzí, no a teďka... A teďka přímým přenosu. A přesně tak, a teďka my máme možnost, jo, jako teď je to v rukou prostě všech nás, co z té katarze vzejde, jo. A není to o promoření, nebo to je prostě o celé té struktuře celého toho systému. Ano. No. Ta katarze se děje na všech rovinách. Jestli si vzpomínáš, zase se vrátím k Matrixu, můžu? No jasně. Myslím, že to bylo v posledním díle, kdy vlastně, než ta vědma se posunula o nějaký kus výš, a to dítě to samé, tak vlastně si prošla obrovskou katarzí, přišel Matrix, vlastně sáhl na ní a celou ji promořil svým zavirovaným bytím. No, vzpomínáš? No, vzpomíná, jak se změnila v to černý. Jako nějaký... Přesně no, tak, no, i to dítě, myslím, no, taky. No, no, no. A vlastně v ten moment vypadalo to otřesně a já jsem si, když jsem to viděla poprvé, jsem říkala, tak a je konec po ní. A já jsem si říkala, v podstatě musí dojít jenom totální katarzi a transformaci a bude z ní určitě o několik levelů výš. Hmm. Tak to mi připomíná teď tu situaci, která se tady děje, protože my jsme fakt totální katarzi. No. Až možná v určitým stavu, kdy takový jako... Ještě jsme neumřeli, jak se tomu říká ten stav? Koma. Komatu, výborně. Mám pocit, že jsme v takovým až komatu. No jasně, hele. Tak jsi to myslel. No jasně, já si myslím, že to jako se samozřejmě dá interpretovat jako třeba i nějak jakoby negativně, ale ve skutečnosti... To bych myslel nějaký duchovní rovině, že spolu. Jasně, ale na té duchovní rovině je v tom možno vidět obrovskou příležitost, právě, že ta katarze vždycky jako přinese vyčištění a novým. A teďka si myslím, že my máme tu jako unikátní příležitost, když bychom to tak chtěli vidět, jo. Jakoby jít třeba i trošku i příkladem. Ono to teď tak v tom komatu samozřejmě rozhodně nevypadá. Jo? Že... Ale my to nikdo tak necítíme, že bychom byli příkladem, ale kam míříš? Ale ta možnost se tady podle mě rodí, jo? Se tady jakoby rodí, ale samozřejmě jako je to na té duchovní úrovni bych řekl, že ta možnost tady skutečně jako roste. No. A svým způsobem se dá říct, že je to vlastně požehnání, to, co se děje. Jako, já vím, že to může jako vyvolat, nechci, aby to vyvolalo nějaký negativní reakce. Bavíme se na duchovní rovině diváci to pochopí, že nekloužeme do té fyzické roviny, kde je to úplně jinak. Přesně tak. Je samozřejmě, že spousta lidí jako to prožívá těžce a to plně jako respektuju a chápu. Jo, že nicméně prostě katarze má tenhle průběh vždycky, jako samotná ta nemoc, jo, ta vlastně ta chřipka nebo covid nebo co taky, vlastně nějaký katarze toho organismu a když se to jako dobře zvládne, tak je to pak třeba ještě lepší, že jo, no. To si myslím, že jako je třeba jako víš, každá situace se dá vidět jako nekonečně mnoho různých úhlu pohledu, ale o tom je to, co jsme jako mluvili už na začátku, že i ta realita se tvoří tím, jakým způsobem vlastně, nebo jak já jakým způsobem jako fokusuju tu svoji, to své soustředění, to, jakým způsobem vybírám to, kam tu pozornost zaměřím, jo, tak jako to je prostě ta možnost, jako v každé té situaci, jako si vybrat ten úhel, který ti otvírá prostě ty nové možnosti, jako všichni ty úspěšní jakoby lidé jako v historii vůbec tak vždycky mluví o tom, že každý pád prostě byl pro ně jenom příležitost pro to
začít znova a rozumíš, jako, že neúspěch nebo krize nebo nějaká pohroma, jo, tak se dá vidět jako no. prostě katastrofa, že jo, tak jdem od válu, anebo prostě jako příležitost. A to bych obrovsky prostě rád apeloval na všechny posluchače nebo i ty, co neposlouchají, aby viděli prostě v těch, aby se naučili nějakým způsobem pokoušeli, i když je to někdy obrovsky těžký, v každé situaci vidět prostě potenciál toho dalšího růstu a toho nového prostě tvoření. To bych řekl, že asi nejdůležitější zpráva, no, že vidět v tom ano. ten potenciál růstu. A všichni úspěšní lidé to tak jako vždycky mají. Jo. Že ať se stane cokoliv, vždycky je to, se na to dívali, vždycky na každou prohru, prostě zkrachovali, přišli tamhle, rozumí. Nebo spousta spontánních uzdravení vychází právě z tohohle principu, když si člověk prostě uvědomí, no dobře, tak je to pro mě nějaká příležitost, děkuju za to, a ne, že s tím bojuju a nenávidím tu nemoc a podobně. Rozumíš? Ano, ano. A hledám viníky venku. Přesně tak. Já to vidím i častým, že takový implozivní charakter to má, to, co se tady u nás děje. Jakože ten starý systém se do sebe hroutí. No, jasně, hele, všechny aspekty, jo. Má to všechny aspekty právě tohohle procesu, jako to, co se děje, přitvrzuje prostě cenzura, že jo. Všechno ostatní jsou konspirace. Jako má to ty aspekty toho, že ta transformace skutečně nastává. Jako nechci nějak jakože se tady vydávat za nějakého bojovníka proti starým pořádku, nebo se prostě to se děje teďka, že to já s tím nemám nic společného. Já za to nemůžu. No, ale takže je prostě si myslím, že ta příležitost jako tady je právě v tom uvědomění si, jo? Že jako člověk si může, prostě každý má právo a jako prostě je to vrozená schopnost, že se v situaci jakoby rozhodnout a zvolit si sám, jako jak se k tomu postaví, že to je prostě každý absolutní svobodná volba, kterým si myslím, že má být každému dopřáno, jo. A ta volba z mýho pohledu prostě počívá v tom, jestli se v té krizové situaci rozhodnu jako vzdát se a stát se obětí té situace, anebo jestli ji pojmu jako příležitost k tomu, aby se vytvořilo něco nového. Jené, by mě by zajímalo, pro tebe jako pro jaderného fyzika nebo kvantového fyzika, jak ty vnímáš vír v rámci vnímání vůbec kvantového světa, nebo vůbec jakoby té soustavy 001, jakou roli tam má vír jako takový? Podle mě vír, jo, je do značné míry prostě prototyp toho víru vlastně v té IT technologii je naprosto dokonalý, že jo, tam jako počítačový víry každý zná, jo. A já si myslím, že do jisté míry jakoby ten skutečný jakoby virus nějakým způsobem reflektuje právě tady ten jako tu analogii s tím počítačovým virem, jo. Takže na druhou stranu jako je samozřejmě velká diskuse se vede aspoň teda v některých kruzích o tom, jestli viry jsou jako skutečně ty příčiny nemocí a tak dále, jestli jsou to jakoby živé organismy. To je teda taky zajímavá debata, co je vlastně živý organismus, jak jakoby definovat. Jo, virus sám o sobě se nerozmnožuje, neinteraguje, inertní vůči nějak jako externím signálům. Jo. Jak to, že se sám o sobě nerozmnožuje? No, on dokáže jenom spustit proces kopírování, takže infikuje tu buňku, se říká, jo? Ano. Ale není to rozmnožování ve smyslu toho, že se sám sebe duplikuje, nebo s pomocí partnerky a podobně, jo? To znamená, že on jakoby nějakým způsobem se říká o jakoby modifikuje to DNA té buňky a začne ho vlastně kopírovat ta buňka, jo? Ten vir, jo. Takže on je taková kukačka. No hele, se chová jako kukačka. Já to není samozřejmě
nejsem odborník jakoby na virologii nebo něco takového, ale jako to, co já vím jako o virech, je to, že to je vlastně kus nějaké té DNA, RNA molekuly zabalené v nějakým proteinovém obalu a ten sám o sobě jako není aktivní, jakoby, je, není to aktivní živá bytost. Jo? Rozumím. No a teďka vlastně je tak trošku jako zarážející, nebo vlastně do jaký míry jsou jakoby viry skutečně infekční ve smyslu, že vyhledávají prostě nějaké jedince s narušenou tou imunitní, jako s tím narušeným imunitním systémem a toho napadnou a podobně. Jsou samozřejmě hypotézy, a to já nedokážu skutečně rozhodnout, ale prostě zaznamenal jsem je, že vir sám o sobě je spíš produkt nemocné buňky, jo, že ty buňky prostě v nějakém okamžiku, když v těle dojde k té katarzi, jak jsme o tom mluvili, a tělo začne vylučovat jakoby ty toxíny a mrtvé buňky, tak prostě v těch odpadech jako se nacházejí potom jako sekvence DNA, které se dneska jakoby charakterizují jako ten COVID-19 nebo jakákoliv jiná. Jo. Takže z tohoto pohledu by to bylo pak jako ještě mnohem blíž k těm počítačovým virům. Jo. Určitě. Protože pak vlastně ty viry nás právě jako spíš více méně spíš jsou jakoby myšlenkové konstrukty jakoby v tomhletom v jako tomhletom to bylo úhlu Matrixu, pohledu. Že jo? No, přesně. No. Takže které pak jako způsobují ty problémy jako na fyzické úrovni. No. Jako to je samozřejmě dneska bych řekl, že ta situace ukazuje to, do jaký míry vlastně je ta situace jakoby těžce uchopitelná, protože stejně tak jako nikdo z nás nemůže ověřit prostě, jestli velký třesk skutečně, jestli vesmír zimnul velkým třeskem před 13,8 miliardami let, tak kdo z nás se může ověřit prostě elektronkovým mikroskopem, jestli v těle napadeného člověka existují ty kuličky s těma, jak jsou to, jako, jak se zobrazují ty viry ve smyslu těch jako min mořských, víš, co se používá v moři, že jo, s těma rozbuškama, jako ty kadílkama. Takže v tomhletom samozřejmě jsme právě, jo, si myslím, že ta situace jako hodně ukazuje o tom, do jaký míry se nechá kdo jakoby zatlačit do toho, do té role oběti. Jo. My můžeme jakoby, je vidět prostě, že ten veřejný prostor je jako plný různých jakoby spekulací nebo jakoby alternativ toho, jak popsat to, co se děje, co je příčinou té nemoci a podobně. A myslím si, že i právě je to ta příležitost si uvědomit v tom, že vlastně to, jak jako já se můžu nechat jakoby vláčet ten svůj vlastní jakoby pohled různým a tím, že prostě věnuju pozornost těmhle těm informacím, ale tam je právě důležitý spíš si jako vybrat ten přístup takový, které ty informace vlastně mě dokáží jakoby tu situaci lépe zvládat. Jo? Tak jako já si samozřejmě můžu vybrat tu možnost, že prostě všude lítá obrovské množství virů a tak, anebo si můžu říct, je to možný, a tak, ale je to možný, když to tak je, ale třeba bych mohl se taky víc starat o své zdraví, aby můj imunitní systém tu situaci zvládal i v případě, že ta hypotéza jako těch miliard virů číhající zrovna na mě, jakože je pravdivá. Jo? Tak jako můžu si vybrat prostě něco proti tomu třeba aktivně dělat. Jo? To si myslím, že je asi taková, jak ty se stala na to, jak je možný, že někteří lidé jakoby nedokážou se, jako, nebo že reagují tak jakoby chaoticky, nebo to jejich jako vědomí jakýmsi způsobem jakoby kmitá z extrému, od extrému do extrému, tak si myslím právě, že ten způsob jakoby kontroly té mysli, jo, a toho, na co se soustředím, jakoby je ten způsob, jak se vlastně vypořádat s jakoukoliv situací. Znáš určitě knihu
Jacka Londona, že jo, Tulák po hvězdách, že jo. To byla pro mě, to byla v mládí obrovská inspirace, že jo, která ukazuje, že i ten vězeň, který byl vlastně mučen, že jo, denodenně tou svěrací kazajkou, tak vlastně prožíval nádhernou realitu, cestoval po hvězdách, že jo, Tulák po hvězdách. Je to, samozřejmě je to dáno tím, jakým způsobem kdo z nás si uvědomuje, že jak to, že jakým způsobem myslí a to, čemu věnuje pozornost, tak doslova a do písmene vytváří i tu realitu, která se pak jako v tom světě tam venku jakoby děje. Že? Je zajímavé, že v Matrixu vlastně věry znamenaly něco agresivního, negativního, které, nějaká, jako, já nevím, jak to mám nazvat, entitu nebo co, která napadne prostor, místo, člověka, cokoliv, když je to tam oslabené. Nebo když je prostě příležitost pro ně a dobře, když je to oslabené. A vlastně oni tam nazvali svým způsobem vir zrádce. Že to je někdo, kdo je agresivní a zradí. Něco, co je dobré, čisté. A vlastně my taky takhle vnímáme viry. Že to je něco negativního, někdy až extrémně agresivního, které vlastně je, nikdo po tom neklouží, nikdo ho nepozval a on přesto přijde. když má prostor pro to, když má možnosti, když má určitý, určitý možnosti, já kde si, se projevit. No, já rozumím. Já si myslím, že je to samozřejmě jako obtížná otázka, jo, a týká se toho, že vlastně to, co dneska jako nějakým způsobem zpochybňujeme, jo, je jako, nebo v tom rozhovoru to zaznělo mockrát, je vlastně taková ta dualita, že prostě tam venku nějaká objektivní, tady jako oběť subjektivní a to. A jenže ta dualita se prolíná úplně vším, jako všude. Jo. Například zlej virus, jo, napadá hodnýho nebo nějakou, rozumíš, zdravou tkáň. Vlastně, když tam ta... Já si myslím, že existuje, nebo a samozřejmě zase to pro spousta lidí ne, musí být samozřejmě nepřijatelný, jo, ale že vlastně ta jako jistá forma moudrého jakoby pohledu na to, co se děje, je to, že cokoliv se děje s nějakým záměrem, že to, to už pak jako hraničí s tou filozofií až jako toho poznání, co je ta, ta božská podstata existence a co je to ta, jakoby ta láska, která je odosobněná od nějakého toho jako rozmožování a podobně. Jako skutečná ta, ta tendence prostě tvořivosti. Jo? A ta je prostě veskrze neduální. Já se nedávno prostě čili chci říct, no, že i viry jsou výzva, kterou je dobré překonat. Že i to je výzva. Ale cokoliv, co existuje. Jo? Takhle, kdybychom se na to podívali trošku jako z toho hlediska jako božského vědomí, jo? Tak existuje něco z toho, co by jako nestvořil Bůh jako někdo jiný, nebo kdo jiný, nebo jako to jedno jediný božský, kosmický, nebo kolektivní vědomí, který to všechno tvoří, tak, tak je jediný. To všechno pochází jednou z... A teďka člověk jako získal tu schopnost jakoby, jakoby toho duálního myšlení rozdělovat prostě na dobrý, špatný, objektivní, subjektivní, kladný, záporný a to. A teďka a teď je třeba se podívat trochu za tuhle tu dualitu a říct si, tak když to všechno prostě takhle se tvoří, tak je, je to opravdu jako nějak, jako, jestli ta dualita sama o sobě jako není tak trochu iluzorní a to si myslím, to je názor, který já zastávám. Jo. To znamená, že a už jsme to taky zmínili, že vlastně každá situace, která nastane, jo, tak já se vždycky můžu rozhodnout, jestli prostě zastaví mě teďka někdo a chce mi dát pokutu a to, tak vždycky můžu prostě zareagovat přirozeně tak, jak jsem celý život byl prostě vychovávaný a prostě, jak se to říká, zub za oko nebo zub za zub. Že jo, jo, oko takový, za oko, zub za zub. No, přesně. Takže ta, tuhle samozřejmě možnost mám. Otázka je, jestli už jsem tuhle tu strategii zkusil tolikrát
a vím vždycky, kam vede, jako jestli je to skutečně moudrý zkoušet zase dál a dál s tím, že už jsem to zažil tolikrát a vždycky to dopadlo stejně. Jo. Jestli třeba nestojí za to se zamyslet a říci, že možná, co mi ta situace prostě, když už se stvořila, jo, když už se nějakým způsobem vznikla, co mě vlastně má teda poučit, v čem, jako, jaká je to příležitost, v čem je to příležitost, rozumíš? A i v těch, a to je právě, to si myslím, že to vidíme všude kolem sebe a vidět se to třeba častokrát moc nechce. Týká se to všech těch spontánních uzdravení, prostě úspěšných lidí v biznise, úspěšných umělců a čehokoliv dosáhli většinou těch úspěchů a i těch, hlavně u těch spontánních uzdravení, když se prostě ta situace přijme. Hele, jednou za mnou přišla asi před půl rokem nějaká mladá paní, bylo jí kolem 35, jo, a říkala, že vyprávila mi příběh, který jí ohromně změnil život ve smyslu, že měla syna asi 5 lety, už si nepamatuju ty detaily přesně, a onemocněl nějakou finální nemocí, z který prostě není úniku. Jo. A ležel někde na tom pokoji nemocničním a ona u něj trávila veškerý čas. Že jo. A po nějaký době už byla tak z toho, jako z toho strachu a z toho prostě z té mateřské lásky, kterou prostě rozumíš, tak byla z toho tak jakoby vyčerpaná, zoufalá, jo, tak mi popisovala, že prostě šla na záchod. Jo. A před tím synem se snažila jako vypadat optimisticky a to a říkala, že šla na ten záchod. Jo. Tam se jakoby zavřela, když viděla, že tam nikdo není a začala jako řvát, jo, brečet a to a spadla na zem a popisuje prostě tu jakoby tu apokalypsu, jo, toho jejího prostě, že ten syn 5 let jí tam umírá a ležela prostě na podlaze, říkala, že teklí prostě ty soply z nosu a celá prostě ve vlasech měla, jo, a byla úplně na dně, jo. Tak tam chvíli ležela na tom záchodě, víš, v tom prostředí na té zemi a pak říkala, že prostě pak jako nějak se sebrala, takže vstala a postavila se před to zrcadlo, jo. Utřela ty soply, jo, a řekla si, já to všechno přijímám, ať se to děje, jak se to má dít, jo. A říkala v tom okamžiku, to z nějak spadlo, prostě to ona říkala, takhle mi to popisala, že v tom okamžiku to přijmula prostě, že jestli se to má stát, tak ať se to... Rozumíš, stane, jo. A přišla k tomu synovi zpátky a do týdne byl doma. Zdravý, uzdravený. Tak to je síla. No, to byl úžasný jako příběh, no. Takže si myslím, že ve všech situacích má člověk možnost si zvolit, jo. Ano. Je to opravdu o volbě. A když... Možná je to jeden z klíčů k tomu všemu. No jasně. No a když si uvědomí, že prostě se ty situace dějou, že vlastně ten duální pohled, že tahle situace je špatná, tahle je dobrá. Proč je tahle dobrá, jo? Proč byla dobrá ta situace, že se nic nedělo a všechno běželo tak jako vždycky, že se lítalo do zahraničí, že se... No byla, jako v čem byla jako dobrá, než třeba teď, že se nic nesmí. Ono to tak jako na první pohled samozřejmě vypadá, jo? Nicméně je to rozhodně příležitost změnit. Jo, a teďka na nás záleží, a máme tu obrovskou příležitost, na nás záleží, co s tím teda uděláme. No. A je vidět samozřejmě, že obrovské množství lidí se jako touží a chápu to a respektuju, aby se to všechno jako nějak jako vrátilo zpátky, aby to bylo, jak to bylo. Jo. Jestli to je možný, o tom pochybuji, no. Určitě nastane posun, nastává posun. Evoluce. Přesně tak. Já si myslím, že to je klíčové heslo všech fyziků, evoluce a matematiků. Nejenom čísel. Života. Jasně, evoluce myslíš v kontrastu s revolucí. Ano. No, tak to souhlasím. No.
Honzo, já ti chci moc poděkovat za nesmírně zajímavé povídání a já věřím tomu, že si diváci tě znovu vyžádají a já tě moc ráda znovu pozvu. Jasně, já taky moc děkuju a doufám, že jsem doufám, že to všechno bude přijato tak, jak jsem to myslel. Určitě. Měj se co nejlíp. Ty taky. Děkuju moc. Taky. A zdravím. Ať se vám daří.